Počkej, teď budeš teda řídit ty, nebo zase budu řídit já? Já nevím, ale mohl bych řídit já. Pojď, ať řídím já. Pojď, pojď, pojď. Jo. Jo? Tak já zapni zase video. Já furt nehrávám. No ne, tak tam... OK. Dobré. Nedoufám, že se teď bude líp to. Tak je Forever Alone Strong. Jo, no, úplně kolem něj nic, tyhle, kolem něj holý skály a tam jediný strom prostě. To bude ten jeden minomet. Tím to trvá, než sem doletí, to. Co to mají za vrtulníky, ty vole? To bylo to, čím aby jsme mohli letět přímo na tom minomet teda. OK. No, to šlo rychle. Nice. Tak to by šlo takhle. Když tak právě si přepínáš, aby si viděl líp ty lidi. Já vím, ano. Trošku snížím dolů. Já to otočím. Kde zase chcete palebnou podporu? Tady? Víc není. To mají raketomety, tady na těch střechách. Na střechách? A tady nikoho nevidím. Je tady. Nechtěl Tady bych tak- být ten na té střeše. Se trošku proletěl, no, jako. Tam za tím kamenem jsou. Vy takhle nám předtím nepomáhali, vole, v té první misi. Jo no. Tak tu všechny vyvraždíme my. Jo, zase. To. Tak cítněte. Tady jsou. Ne, tady už nejsou. A to je jedno. Jo, já jsem ho zabil. Ty jsou tady jsou, no. To auto tam. Prdele. Koukni se, kde jsou. Jo, tady furt. Už tam nejsou, ale už tam nikdo. Jo, dobrý. Tak jim to trvá, jako. Kam to zničit. Když už jsme v tom, tak zničíme barák. Já rozstřelím tu bendíku. Pěkný. Jo, ano. Mně výbuch. Tak kde jste? To říkáš, to chceš říct jako, že je ten výbuch nezabil, jo? Jo, Tam no. taková, ty vole, Taková jak vlna, vole. pomalu vybuchla atomovka, ty vole. Nějaký A on zvíře. tam ještě jak v pohodě, ještě bojujou. Dementi. To jsou nějaký smíky. Dobré nácové. To točím. Budu stromem, bo. Co chcete? Druhá, já střílím na svoje. Já vůbec nevím, já tady nikoho nevidím, teda čekáte nějak otočím, aby jsme je viděli. Tam nikdo není, ani ty vole. Ty.
A ty kreténi furt střílí sem, ty teď tady nikdo není už. Tam ještě? Já nikoho nevidím. Taky no. Tamhle ještě na té zahradě. Nebo co Kde? tam? To je nějaký... No jakoby... No když teď odsaď poletíš k těm prvním našim. Jo, ale už jsem objevil nějaký cíl nový. Jo. Já se přebiju. Mám také jeden, že to bude auto. Ne, jo. Počkej. To jsi posral, ne? Trochu. Štrejchl jsem. No ale musíme zneškodnit čurák. Já se nějak otočím. Je tam jenom jedno, jo, nebo co? No. Asi jo. Jej. Jo, to je nesmrtelný na to auto, ty vole. To já než tam stihnu. Jo, konečně. Enter PMGLBV. Co to kurva znamená? Netuším. Tak co? Asi je něco blbě. Když to tak červeně bliká, ale... Něco s motorem. No. Ale tak to hlavně nějak doposel, víš. Nechtěl bych být na té střeše, proletět se. No, tak. Máme otočku. Efektní otočka. Jo. Jak z amerického filmu. Jo. Co zase chcete vyhovorat? Oni tam ty jenom sedí a volají vrtulníka, ty vole. Jo, no. Co to... Výbuch dávky. Ty vole! Ej! Ty krávo. Mě přestala fungovat myš na chvilku. Je delší. No to mě poser, ty vole. Nejdřív jsem čel tuto. No a teď jdem na tamto. To otočím. Přebij. Já mám přebyt, jo. Ale mě to nechce přebít. Takhle. Přebij, šup. Tyhle to než se přebije. To když to přebije, tve, tak tomu autu dojde benzín, ty vole. Jo, pěkně. Aspoň někoho to zabilo, bylo ten. To hlavně teď nikam nenapal do skály, ty vole, když je konec. Ještě není konec. Ještě jo. To zase v té šulíně. Já myslím, že už je konec tohle. Že tamhle budeme u té brány tam. Uděláme nějakou efektivní otočku při zemi. Ne, radši ne, ty vole, jako. Tak já nevím, co máme zneškodit, nebo to. Tam jsem viděl někoho někoho, no. To bude snad stačit vůbec zneškodit. Jej, co to bylo, kurva? Kde jsou tady? Tady. Takže tady nikoho Tady nevidím. rozstřílíme. A zkus, jestli máš signál, vole. Tady jsou běže.
Jo. Jezu, další auta, ty, kde to berou ty šulí? Že já poletím nízko. Mu nestačí, už to zbouklo. Už to je, vole, to je. Pojď. Bože, to... Ani jednou jsem on trefil. No, tak to je taky dobrý. Ne, jak to, že to ještě... Bože, to je kokot. Jo, no tyvo. Jo, je mimo. Ale a další. Je další. Ježiš, to bylo. Kolik tady to? No teda, jako... Vykoupili bazar, ne vole. Susan, že to se negřit. No, mají to. Další cíl, jo? Jaký je další cíl za hajzlu? Tam psali nějaký, pokračujte na další cíl. To už se zničilo. Že se již tady všechno Ale zničit. proletíme. No, tak... To radši, to je to nějaký zavalený vevnitř, jo. Co tam ani nejde pro. Ohňostroj. Tady na nikoho střílí. Já už jsem ho sundal. Bylo to. Oh. Kdyby se nabourali. to by asi klávesnice lítala po pokoji, jo. Je, on po těch dementech furt... To jsem byl já. Ale přestanem, ne? Tady. Bude po silnici. Like a boss, jo. Co chtějí, ale furt šumí. Tady furt někdo je? To Jo, vypadá jsou jak tady. když tam... To vypadá jak když tam spí ve stoje, ty vole. Tady jsou. Jak chceš přejet, nebo co? Letěl jsem celkem nízko, co? No jako docela jo. Tamhle to auto. Ne. To nandám už měli. A dvě do prd. To je páblbě. Ty vole, pěkně. Hej, a čas vypršel za mapou. Tak to byl fail, jak svině. Ty král, ty nás teď docela dávají, no. Tomu dělám nějaký manévr. Jo, Jsem se, že neboukne, ty vole. ještě někdo nebo už nic? To by mělo být všechno snad. Tady jsme jim zničili ty vole celou garáž. Budu let nízko. Je on po nich furt někdo střílí ty vole. Jej. Tak pojďte, co ještě chtějí? No a teď, ty vole. To je sranda. To je sranda jak svině vleč. A až nabouráš, to bude pro sranda. Přesně o tom jsem. Přesně o tom jsem. To mám mluvil. vypočítaný, to je jenom škrábanec. To Jo. mi udřel lak. Jenom nám pomalu hoří motor, vole. Ne, hasicí přístroj připraven. Jo, tak to je dobře. Ale vrtulník! Sestřelíme. Co mi to vybouchlo a, vole, Mission Pilot. jo, vyšel.
Game over, vole. Já zkusím přistát. A musím mít menší rychlost, no. Mám taky přistát, protože by mi to nešlo. Ale 2. Jo, on je to je AI, to. Já chci přistát, vole. Konečně konec, jo. Jsem zvědavý, jestli to někdo dokoukal až sem, teda jako. Jo. Hovno. Překonali jste svůj dosavadní rekord, pěkně. Nic lidi, tak my se s vámi loučíme a čau do dalšího dílu.